Jsi v televizi. A jo. Tak pohodeme, musím jít na kohle. Many hours later. Pojď. No tak prosím, pojďte. Dobrý den. Dobrý. Co to máme? No, je tady. Perfektní. Volej. Děkuju. Není záč. Kartičku máte? Mám, určitě. Jo, tak si ji nechte. Nebudete jí potřebovat. Už končí služba. Na shledanou. Haló. Už končí.